Během 70. let vyráběla lokomotivka v Martině motorové lokomotivy s elektrickým přenosem výkonu označené řadou T466-0 podle nového označení 735. Jako zdroj energie u nich byl použit licenční naftový motor Pílštyk. Lokomotivy byly vybaveny parním generátorem na vytápění vlakových souprav. Byly určeny pro dopravu lehkých osobních a nákladních vlaků a středně těžký posun. Pro značnou poruchovost naftového motoru a vysokou spotřebu paliva však byly z provozu vytlačovány hospodárnějšími vozidly. Neboť elektrická část lokomotiv byla celkem v dobrém stavu, objevily se snahy o náhradu původního naftového motoru. Začátkem 90. let proběhly zkoušky s přestavbou lokomotiv na dvouagregátové. Na jejich základě bylo rozhodnuto, že motor Pílštyk bude nahrazen dvojicí automobilových motorů. Při rekonstrukci, kterou provádí ČKD, lokomotivka akciová společnost v Praze, je použit původní rám z lokomotivy řady 735, který dodávají v odstrojeném stavu železniční opravny a strojírny Česká Třebová společnost SRO. V ČKD je lokomotivní rám doplněn o konstrukční prvky pro uložení motorgenerátorů, kapot, kabiny strojvedoucího a s ohledem na nižší hmotnost nových agregátů jsou na horní plochu rámu navařeny plechy tloušťky 40 mm. Na hotovém rámu je pak postavena nová lokomotiva. Do ní jsou zavázány původní podvozky z lokomotivy 735. Ty jsou osazeny původními tlapovými trakčními motory. Zde je patrné hrdlo k doplňování oleje do tlapových ložisek. Vodorovné síly jsou z podvozku na rám přenášeny svislým čepem. Rám je na podvozcích uložen na kluzných plochách. Podívejme se, jak se ve výrobním závodě uloží lokomotivní rám na podvozky.
zadní směrem dolů. Kde tam máš? Uložení rámu na podvozcích pomocí kluzných ploch je konstrukční řešení lokomotívky v Martině. Lokomotívy konstrukce ČKD mají rám uložen většinou na závěskách nebo na silent blocích. První rekonstruované lokomotívy byly podrobeny důkladným zkouškám, jež provedl výzkumný ústav železniční. Mimo jiné též na železničním zkušebním okruhu v Cerhenicích. Podvozková lokomotíva s uspořádáním B0 s čarou, B0 s čarou je řešena jako kapotová se střední kabinou strojvedoucího. Pod delší kapotou jsou umístěny dva motorgenerátory, včetně chladičů, dva kompresory a ventilátory trakčních motorů. Pod kratší kapotou jsou elektrické přístroje, odporník, elektrodynamické brzdy a zařízení brzdy tlakovzdušné. Uprostřed pod lokomotivním rámem v místě původně uložené vodní nádrže pro parní generátor je zavěšena nová palivová nádrž o objemu 2000 litrů nafty, vybavená stavoznakem. V tělese nádrže jsou po obou stranách skříně s akumulátorovou baterií 110 V. Dva šestiválcové přeplňované naftové motory Lias M1,2 C M640D o výkonu 300 kW jsou spolu s elektrickými generátory uloženy na pryžových silent blocích. Naftu z nádrže dopravuje čerpadlo u každého motoru do vstřikovacího čerpadla. Je zde možno naftu čerpat ručně při případném ovzdušňování palivového okruhu. Vstřikovací čerpadla jsou ovládána elektrickým stavěčem otáček a táhlem jsou spojena se stop magnetem. Vedle vstřikovacího čerpadla je hrdlo pro doplňování oleje mazacího okruhu motoru. Obsahuje 32 litry oleje a kontroluje se měrkou. Olej je filtrován plnoprůtokovým a odstředivým filtrem. Na boční stěně jsou umístěny tlakové olejové spínače. Ty hlídají mazání motoru.
Vzduch je do motoru nasáván přes vzduchový filtr Sandvik SPP 1500. Do sacího potrubí je zapojeno čidlo, jež hlásí zanesení filtru. Vzduch dále prochází turbodmychadlem, ze kterého je veden přes chladič vzduchu do motoru. Za tímto chladičem je umístěn vodní chladič, který je od hlavního motoru orientován směrem ke kabině strojvedoucího a od vedlejšího motoru směrem do čela lokomotivy. Stav chladící kapaliny kontrolujeme při zastaveném motoru tak, že se uvolněním uzávěru vyrovnávací nádržky vyrovná tlak uvnitř chladícího systému s tlakem atmosférickým a pak otevřeme kohout stavoznaku. Hladina musí být mezi ryskami. Pak je nutno uzávěr i kohout uzavřít. Vedlejší nádrž je zásobníkem vody pro umyvadlo. Výfukové plyny roztáčejí turbínu turbodmychadla. Jsou vedeny od tlumičů výfuku a dále do ovzduší. Motory jsou vybaveny startéry Bosch na napětí 24 V. Za tímto účelem je na lokomotivě samostatná 24V baterie, nabíjená 2 alternátory s vestavěným usměrňovačem a regulátorem. Každý naftový motor pohání trakční alternátor o výkonu 210 kW. Z jeho volného konce je řemenovým převodem poháněno nabíjecí dynamo 110 V a budič o výkonu 5,5 kW. Řemenovým převodem jsou dále poháněny 2 kompresory 3 DSK-100, každý jedním motorem. Pod kompresorem hlavního motoru je umístěn pomocný generátor 60 V pro napájení vozů BAAFX a BIFX, které nemají vlastní zdroj pro nabíjení akumulátorové baterie. Vzduch pro chlazení trakčních motorů je do vzduchovodů vháněn ventilátory poháněnými elektrickými motory napájenými ze sítě 110 V. Každá motorová skupina má jeden ventilátor. Jejich činnost hlídají 2 tlakové spínače, k nímž je vzduch přiváděn hadičkou. Do vodního okruhu každého spalovacího motoru je zařazen naftový vytápěcí agregát Eberspacher. V kratším představku lokomotivy je umístěn brzdový odporník s vlastním ventilátorem a tlakovzdušné zařízení. Je zde brzdič DACO BSE s přepínáním pro nouzové ovládání. Pod startovací akumulátorovou baterií 24 V je umístěn pomocný kompresor poháněný motorem 110 V z akumulátorové baterie. Dále je v představku umístěna skříň elektronického regulátoru. Naproti jsou spínače signalizace hladiny vody v chladícím okruhu motorů. Hladina je snímána zařízením ve vyrovnávacích nádržích a za provozu mají být oba spínače v zapnutém stavu. Na boku představku jsou umístěny stykače. 3 horní stykače jsou brzdové, pod nimi jsou stykače jízdy pro první a druhou motorovou skupinu.
Vedle je pneumaticky ovládaný měnič směru. Červeně a modře jsou označeny stykače pomocného bateriového pojezdu. V levé dolní části skříně jsou dva stykače šentovací, vedle nich stykače buzení pro jízdu. Pod kabinou strojvedoucího jsou umístěny trakční usměrňovače. V kabině strojvedoucího v elektrickém rozvaděči je umístěno 8 diod LED signalizující poruchy. V bezporuchovém stavu nesmí žádná dioda svítit. V dolní části rozvaděče jsou odpojovače obou akumulátorových baterií. Po přestavení přepínače pomocného pojezdu do polohy B je umožněna manipulační jízda pomocí akumulátorové baterie při stopnutých dýzlových motorech. Tato jízda je umožněna při zařazeném směru najetím na první jízdní stupeň. Pro normální provoz se přepne do polohy G. Směrová páka má pro každý směr polohu startovací a jízdní. Řídící kontroler má 9 stupňů pro jízdu i pro brzdu. Pro start prvního dýzlu se směrová páka převede do příslušné polohy a spínač výkonu dýzlu se přepne do polohy 1. Pak je možno tlačítkem nastartovat první dýzl, přitom je nutno sledovat otáčkoměr. Po nastartování je možno při jakékoliv poloze směrové páky nastartovat i druhý dýzl. Startovací tlačítko je vždy nutno držet stisknuté až do zhasnutí červené kontrolky mazání. Pak je možno jízdním kontrolérem v poloze spínače výkonů 1 a 2 řídit chod obou motorů. Na panelu rozvaděče je možno kontrolovat mazání, nabíjení a teplota motorů. Tlačítkem je možno též nastartovat zdroj 60 V pro napájení přípojných vozů. Lokomotiva je vybavena zásuvkami pro připojení napájení těchto vozů a ovládání jejich dveří. Lokomotiva je také vybavena účinnou elektrodynamickou brzdou. Ta se přepíná do režimu zastavovacího nebo spádového, který slouží k udržení rychlosti při jízdě po dlouhém sklonu. Při zastavování elektrodynamickou brzdou, kdy poklesne brzdový proud, naběhne samočinně tzv. Parkovací brzda. Ta při prvním až pátém brzdovém stupni vpustí do brzdových válců tlak 1,5 baru. Při brzdění mezi 6. až 9. stupněm tlak 3 bary. Lokomotiva je vybavena elektricky řízenou přímočinnou brzdou, která je regulována ze stanovišť. Ovladači DACO OBP 2E. Zařízení KBSE
se spouští uvedením přepínače do polohy start. Po rozsvícení kontrolky se navolí příslušné stanoviště. Při poruše prvního motoru je možno nastartovat samostatně diesel druhý. Pak však není v činnosti elektrodynamická brzda a zdroj 60 V pro napájení vozů. Motory je možno předehřát agregáty Eberspecher, ty je možno též naprogramovat na samočinný provoz.